podstatě samozřejmě ekonomika, je to rentabilita jednotlivých plodin, rozdíly roční v cenách, ale je to především poslední dobou hospodaření s vodou. Nacházíme se na pilotní lokalitě Dechtáře, která je situovaná na Českomoravské vrchovině v rámci povodí vodárenské nádrže Švihov na Želivce. A je to asi 60-hektarové povodí, které je pro tuto část Českomoravské vrchoviny typické. Je to plocha zemědělské půdy, která je intenzivně odvodněná zemědělskou drenáží. A na této ploše se nacházejí velmi různorodé půdy, různé půdní podmínky s velmi různorodým vodním a živinným režimem. Na tomto pozemku se nám podařilo vymezit různé produkční zóny, a to na základě 8leté řady družicových snímků. Takže díky tomu zde můžeme provádět variabilní aplikaci hnojiv, která zohledňuje heterogenitu půdy a vlastně i výnosů. V roce 2016 zde proběhl první pokusný rok, kdy jsme v rámci projektu Fatima zde sledovali porost jarního ječmene, který jsme třikrát variabilně přihnojili, a potom v srpnu zde byla provedena i precizní sklizeň s takzvanou výnosovou mapou, která ukázala, jakým způsobem se to různé variabilní hnojení odrazilo přímo na tom výnosu. Tady máme posečíno 9 hektarů na tomhle pozemku a je tady průměrný výnos 5,26 tun z hektaru. Teď se právě nacházíme u meteorologické automatické stanice, to znamená, že data jsou pravidelně přenášena na internet, máme je dostupná vlastně přímo online a data měřených údajů jsou vlastně ukládána v 10-minutových intervalech, čili jsou to velice podrobné informace o průběhu počasí. Zároveň zjišťujeme i informace o teplotě půdy a vlhkosti půdy, a to ve dvou úrovních v 10 a 20 cm. Dále ještě vlastně meteostanice poskytuje informace o takzvaném půdním sacím tlaku, což jsou vlastně informace o dostupnosti půdní vody pro rostliny a jejich výpar. V letošním roce byl pro účely projektu Fatima vybrán ještě další půdní blok o ploše 43 hektarů, na kterém se pěstovala pšenice ozimá a na kterém byly v rámci agrotechnických opatření uplatňovány rovněž principy precizního zemědělství. To znamená, byly zde vymezeny produkční zóny pomocí družicových snímků a jejich vegetačních indexů. Na základě toho potom byla přes pomocí aplikačních map provedena variabilní aplikace hnojiv, a to celkem ve třech termínech. V zemědělském družstvu Kojčice, které je účastníkem projektu Fatima a které hospodaří na české pilotní lokalitě. Jsou zde s námi pan předseda družstva, pan inženýr Pavel Svárovský, a místopředseda a agronom pan Miloslav Vaněček. Naše zemědělské družstvo hospodaří na výměře 1538 hektarů zemědělské půdy. Zachovali jsme si tradiční zemědělský postup, to znamená sedmihodný osevní postup, který striktně a pravidelně dodržujeme. Díky širokému a velkému zástavu skotu máme dostatek chlevské mlhy a ve dvouletých cyklech pravidelně naše pozemky hnojíme. Snažíme se dodržovat i protierozní opatření, to znamená, že velké vlny rozdělujeme více plodinami a širokořádkové plodiny rozdělujeme protierozními pásama. Precizní zemědělství by mělo přinést lepší zacházení s půdou, menší zatížení ekologických vodních zdrojů a mělo by zlepšit nějakou prestiž zemědělců ve společnosti, že se dobře chovají ke krajině, k životnímu prostředí.
Tak musím říct, že jsme rádi přijmuli pozvání do programu Fatima. Fatima umožňuje využít některé poznatky ze satelitních snímků, z výnosových map a aplikací hnojiv můžeme provádět i na základě různých výnosových potenciálů a propustnosti půd. Chtěli bychom dál rozšířit i tyto aplikace na více pozemků v podniku, protože jsme přesvědčeni, že to je ekonomická a zároveň ekologická forma využití průmyslových hnojiv. Jsem rád, že jsem mohl poznat program Fatima, i když patřím ke starší generaci zemědělců a v některých postupech jsme my starší takový konzervativní. Zpočátku jsem viděl tento program jako velice složitý a náročný pro nás, ale čím víc jsme se dostávali k jádru věci, tak věřím, že nám tento program ulehčí práci a že využijeme poznatky z tohoto programu na větší výměře podniku.